krásný svatomartinský večer, vítejte u televizních obrazovek. I dnes máte možnost získat až 100 milionů korun, pokud jste si s námi vsadili. Máme 11. listopadu 2012 a před námi losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 55, 32, 1, 58, 3, 8, 17, 5, 74, 22, 36, 78, 52, 71, 19, 63, 79, 16, 13 a číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 5, 9, 1, 8, 6 a 3. Dnes 11. listopadu 2012 byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 1, 3, 5, 8, 13, 16, 17, 19, 22, 32, 36, 52, královské číslo 55, 58, 63, 69, 71, 74, 78 a 79. Šance milion 591, 863. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra, protože i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a naviděnou.